Takže ahoj u dnešního videa. Dneska nemůžu si natočit, protože mám draka takhle hodně vysoko, takže vám ho budu jenom natáčet. Hodně vysoko. Dívejte se, jak je země, on. Na kameře to jde vidět míň. Jo, kurva. Jde, už nemám kam usvětu. A jsme teda na polu. Můj drak je výš a výš. A Segřin taky. Nevím, jestli ho vidíte. Tady je furt můj. Dívejte, jako kolik toho mám ještě. A to není fakt ještě vše. A můj je tady tenhle. Poznáte ho, že má 2 odsázky. A Míša má 1 dlouhý. Což je moje ségra. A furt letí, když budete šikovní, bude vám furt letět. Když to budete furt povolovat. Dívej se. Oh no, oni se brzo srazí. Tady máte, tam letí zrovna letadlo. Nevím, jestli se s ním srazí. A jednou už se mi to stalo, že se s drakem mým srazilo letadlo. A vlastně jsme na takovémhle polu. A dívejte, jak to úplně letí krásně, když je takový vítr. A dívejte, jak... A už toho mám jenom tolik. A furt je to vysoko, už to moc nevidíte. Dívejte, je to strašně vysoko. Už to mám jenom tolik. Za chvíli to bude poštěný na minimum. Segra to má strašně málo. I když to vypadá, že je to hodně z dálky, ale je to mám víc než Segra. To mi věřte. Oh no. Je to ideálné. Mě klesá. Tak. A furt uvolňujeme, dívejte se, kolik toho už mám. Pak to bude těžký smotat akorát. Segra. A Segra to má teďka víš než já, kurňa. A furt povolujeme, když to máte tak. To musíme takhle si dát, takhle to držím. Tak a sestra to má, já mám tady tenhle, já vám ho, počkejte, přiblížím. A nejlepší je taková, tak a to má sestra. A nemá takový dlouhý ocásek, já mám 2, jestli to vidíte. On mi klesá, ježiši. Musím, tak, už je zase hodně nahoře. On je tak asi 10 metrů vysoko, ani ne, možná víc, počkejte, 1, 2, 3, no, asi tak 11 metrů, protože tenhle takovejhle teňunký provázek, takovejhle teňunký, má přes 2 metry asi, ale to je úplně nádhera to vypouštět. Úplně pěkné. Dívejte se, jak je to větší než ten strom. To je úplně božský. Takže já se s vámi teďka loučím a ahoj u dalšího videa. Já už musím ho smotávat, protože mi klesá. Vidíte? Klesá. Takže ahoj u dalšího videa.